Tak Johanko, tady jsem já, Leon, tak já ti přeju všechno nejlepší, protože já jsem tě vždycky slavil. Ať už jsem byl na ostrovech, nebo na vrcholech, nebo pod mořem, nebo nad mořem, nebo ve větru, vždycky jsem tě viděl jako ten nejkrásnější květ, jo. Když jsem byl na tom ostrově La Palma před dvěma lety, tak jsem tě viděl jako mandlový květ, víš, třeba. Takže já pořád na tebe myslím, jak všude lítám a jezdím a těším se na tebe. Tak, a tvůj Pavlos, tátík, taky kde je? Pavlosy? Tady jsem já. Tady jsem já, já ti ty nejkrásnější narozeniny udělám. Tady jsem já, já ti ty nejkrásnější narozeniny udělám. Dám ti botičky, do chaloupky, k Konošský, kde spolu budem si dělat dolky a buchty. A dám ti taštičku, jo, do ní si dáš obrázky a všelijaký velikosti. A do deníčku si to napíšeš, co všechno jsme viděli, rukavičky a tak dále. Jo, takže já tě moc rád mám. A pěkně sportovní narozeniny ti udělám. No jo, Johanko, to musíš takový odpustit. On je takový sportovní cvok, jo? Ale ty budeš po něm, takže těš se na to, co to všechno prožiješ. Tak zatím, papa. Ahoj.